Tyhle dveře jsou divný, nejsou průhledný. Tak co, nejdeš spát nebo já? Já půjdu, já chci, sbírám kytky, mě tady už štvou. Hele, proč to prase jde za tebou a jo, ty máš mrkev a... No, já ničím mrkví. Pojď chrně, dělej. Jo, nejdu. Já, tady máš kostlivce. No, tak ho zapij. Ne, já na to nemám vybavení. To je tvůj dům, já tady jsem na návštěvě. To tady je návštěvě, jo, jistě. Tak jo. Dělej, než mi šlápneš na koule, já si jdu lehnout. Nemůžu. Prej je tady monstrum, kde? Co budem se dořešit? A creeper tady za barákem. Kníple. No vidíš, jak ti to... On jde po mně, já nechci. OK. Ležím. Kostlivec, já chci psa už mít jednoho. A ty běžíš? Vidíš ty psy, to budu muset asi aplikovat, to snad bude lepší než nějaký torčet. Já jsem málem zemřel. Zem. Už jsem udělal. Já jsem to udělal na schválky. Zkoumno. Jo, jistě. Máš tady být jako sluha. Ty co jsem ti říkám, jsi sluha. Jsi doktor House. Já ten barák tady všechno opravím. To, mě to neštve. Proč si to neopravit? A k tomu budu bydlet. Bydlet s tvrdým. Ach jo. Nemá někdo dobrou náladu. Vybavil jsem si to tam trochu. Mini. Kde voště? Poučím ti zničím. Máš to trochu sumnutý. Já se říkali to. Až blbý. No tak tady bydlí někde.
vše lepší. Upla! Nemůžeš, no. Mám. Tady se parkoury stavíš. Já jsem si něco tady zmáčknul, ani nevím co. Tak, dobrý. Už nemám meč. A budem popravovat baráky. Tak trošku. Budeš čekat na déšť. Dál. Když už, tak už. Taky hory dole. Můj důl, ten je tady u mě v druhém bráku. Ty, když mě to tady zadělal, ty. Nebo ne, možná já, promiň. S tebou nic společného. Tak, tady je díra bude a tady bude díra. No, samozřejmě ji udělá z toho hnusného dřeva dubového. Tady ten. U nás. Tady a dolů, kopej se. Pak to bude udělaný tak s tou vodou. No, u nás doma to je dobře cítit. A jdu chytat ryby. Mám
Já se budu nažrat. Jo, ale já lovím přitom. Mám rybu. A ne živou. Živá. Máš blbý. No tak já jsem zvyklý. Máš... já bych řekl, co to blbý. A tady někde chrasi, ale už ho vidím. Papa. Papa, já si to zase zadělám. Jo, já hned půjdu za tebou. Dá ti to na půl života. A už mám další rybu neživou. Jo, já. Taky ne. To byl kotlivec. Kde seš? Ale už tady byl, ty jsi ho asi zabil.
To já chci psa pak. Já vím, že tady jsou pak psy. No v tom jakoby hustým lese. Svinucha mě hitla ještě, než zhebla. Co se máš? No, přesně to se máš. Já mám 39. Kdybych byl u tebe aspoň 10 metrů, ale já jsem u tebe bukuj kolik. Jo, já tady plejsuju torče všude možně. Hele, pavouček, no zdar kámo, my se máme rádi. Už si zhebnu. Nech ho, já budu možná chtít oni za... No já vlastně nemám ty... No tak já budu mít tady. No krumpáče, nesekerky mě. Máme další nový slova. Já vím. To mě říká každej. Začala i učitelka. Buchtička bych možná řekl, ale... Nesmíš to dolat. Jo, přesně. Jo, nesmíš sem za mnou přijít s úkolama. Nějak je hodná. Já kdy? Ma... Ona, když prostě něco provedem, tak už ví, no to zvy byl, ty. Nikdy to byl třeba nikdy jiný, ano. No to zvy byl ty, samozřejmě. A já. Tak v duchu. Jo, a pak. Co to má léč? A já. No, bych ti mal nejradši do dnešku. Masere, ty jsi byl vyhozen do povětří. Tvoj blbý. Taky nechám vybouchnout do povětří. Jo.
Jo. On nemá rád včely, ale. A on... Co s tím uděláme? Rád. To má špatný, Míša. Ježíš, já měl celou dobu vypnutý mikrofon, já se vám omlouvám. Mizofolie, tak. Míšo nemá rád včely a Pavel píchá včely. Nebo včely píchají Pavla? Ne, teď se mi sničila sekira. Kvůli zombíkovi. Za to, že zombík. Jo. Máme To toho. tomu, že čas. Máme Další. vyníka. Jo. Ale creeper. Mám jednu kost, to ti stačit nebude na čokla. Jo, tam v... Předně jich je dost, ale to stačit nebude, nebude. Máš jich osm. Máš jich osm. Osm. Ty, proč to chce dělat? To je takhle. No. Já mám jednu bednu, ale jednu bednu. To je dobrý, dobrý klídek, nebo mi prasknou uši, promiň. Já jsem málem zemřel. Já to vlastně, to je tam, abych mohl bydlet. No uvidíme. No uvidíme. Uvidíme. Všude to osvítím, uvidím. Uvidím, uvidím. Ty, to není můj house. Nebo... To tu koberce. Já jdu kopat i uhlí. Jo. On se hodí. To je potřeba. Ne, už zase creeper! Ty vole, se spawnou přede mnou, odbouch ten barák, co jsem to chtěl opravit. Ale ten blíž k tobě, že jo? Ty jeden, v tom jsem bydlel já? Jo, jako první noc, nebo co? No. No vidíš. Prvních pět nocí. To jo. Dobrá, no. Tak už máš po. Já ho opravím ještě vylepší. Jo, no tak to stojí za to. No. Tady zadělám, mi zbyde. To ti třeba i poděkuju. Poděkovat mi nemusíš, to nějak by se to muselo odgrifnout. Ty mosový, infikovaný kameny. To je, chtělo by to spěry, hele. Jinak mi to spadne ta střecha na to. Stojky, na hlavu. A nebo taky ne. Se musím jít za chvilku koupat. Jo. No tak ráno brzo vstáváš, že? Brzo vstávám za prvý a za druhý byl jsem uholiče a nejsem pořádně jo, to... nejseš pořádně oholen. A... Vyholenej. Jo, vyhulenej nejseš. To taky. To taky jo. Až takhle. Pamatuješ, jak táto jsi nastavil? No. Paja spadnul z velké výšky. Jo, tam něco bylo, no. Tak on to teď má nastavený a když hrajou Skywarsy, tak to je úplně na zabití. Jo, ten voice chat, jo. Já tak jemu to vyhovuje, že jo, tak nemůžeš mu to vzít. A mně to je jedno. Úplně. No. Ale už pak když ti řekne, Paja zemřel. No to já vím, no. To jsem taky zjistil. A jak si to tam můžeš vypnout, si to tady vypni, ne? Ne, a já to tady nemám, u táty, když hraju. Jo. A mě to taky, hele, já se to chtěl mít zapnutý, protože bych třeba nemusel mluvit. Co bych napsal, aby se to přečetlo. Víš? A mně to nejde. To divný. To divný, jo.
Že je to dobrý třeba pro ty, co špatně vidějí, že jo? Takhle to myslím. Se zapálil málem. Zapálili se čí kameny. Ještě mám dva železní krumpáče. Jo, ty máš bedně tu hlínu nějakou, že jo? Jo, nějaká by tam měla být. To ty schody tady je retardovaný s prominutím. Tak bych chtěl mít menší, malej nějaký sklad. Mm. Ale chtěl bych ho mít v dole, jakoby. Jo. Někde. Že ho budu mít takhle v dole, ale... Já vím, jak to zhruba myslíš, no. To musím zarovnat, to je hrozný. Jak jsem měl... Na jakým... Jo, na tom jednom světě, jak jsem to měl. Pak tam přišel ten, pak tam dal včely a pak... A to šlo do kytek, no. Jo, tady chybí blok cti. Ještě tady, super. Když jsem to nepoložil extra dobře, tak proč ne? Loupeme kůru, vystoupáme do nebe vzhůru. Kolik tady máš level? 3. Ještě je chvilku. Trojku. No, to je to, trojku v žile. To nemám. A nikdy nechci. Co znamená trojku v žile? Takže jsi ožralý jak prase. Trojku? No tak to jsi dobře, to bys byl hodně dobře zlitej. Ale tak někdy, zažil jsem i frajera, který měl 3,5 a necelý 4, tyhle, 3,89, tyhle. No, ale to už seš pak jakože... To už je takový, no, divný, jo. Ne, to seš prostě... zdrogovaný s tím, nebo něco takovýho. Víš, seš otrávený alkoholem. Jo, otrávený. Ten si nemohl vzpomenout. To nevadí, nemůžeš vědět všecko, to bude tam pryč. Tak, ty dobrý. To tady provedu. Masere. A to, a co? Že musíme chodit na procházky ven. Po tělocviku. Tak? Normální. No. Ale první stupeň. No. Může normálně cvičit. To je debilovina. Tak by půjdou cvičit všichni. A nebo nikdo. A nebo nikdo, no. Jo. To je logika. No, to řekni někomu z ministru. A i ty školáci třeba na těch velkých univerzitách, tam se to taky bude hodně to. Vem si, že ty študáci to budou mít, ty budou také vytočený z toho, protože na ně je to velký nátlak. To je jako, oni třeba jim uzavřou školu, jo. A budou se zase učit z domova, jo. To je jaký pres. Já tohle jsem chtěl odstranit. Budou dosti naštvaný ty hudební školy. Tam ne jenom hudebka, že jo? Ale kdo jde na hudební školu? No, to je hovadina. Zatím, co dělají, je samá hovadina. Ej, ty ve za mých dob, jo, to normálně... To dělalo průběžně, že se dělali takovýhle jakoby akce, abys na to byl připravený a všichni věděli, jak to udělat, že jo. Teďka vědí úplně houby. Hopsem. Hledám pryč, to dnes sedí. Ticho, kravko. Tak. Jo, to bude dobrý, tak nějak. To je nějak dobrý.
Teď sem, odsaď tam. Ten barák by byl dobrý, ten co je, vejš, tak to spojit dohromady, tyjo, vytáhnu takhle střechu. Dola, železo. Železo kujme, dokud je teplé. No. Dal jsem ty schody, dal. Tam to místo mrkve. To budou barevné, ale to mi nevá. To se to nestratí. Tak. Tím? To teď a co potom? Já ti štipnu nějaký sklo. Já ti dám, že mi štipne sklo. Tak. Bych mi ho měl ještě dávat. Ty ale co kecáš, už jak jsem to opracoval těžce. Je tam pán prostě vrčí a nic, jo. Tam je slyšet má se tak tolik ty ironie. No, to bylo tak ironické jako moje kafe v létě. Ale tohle snad předělám, to tam nesedí, já tam stěnu jinak. To předělaj, ne? No, teď dělám. No, tak šup. No, šup? No, už to je? Ne, není. Dokud nepřeskočíš. Nechlastej, dokud nepřeskočíš, nebo co jste říkal? Ale tady je zombie vesničan. Mhm. Ble. Ty bloky nemám, co? Ne. To budu muset udělat celý takhle. Nekvíč. No, až mi z toho uskočil blok, co děláš? Jo. Ale to jenom děláš. Ale ty to jenom děláš? Já to nedělám. Ale tady je vesnička. Zombie. Tady bude někde prostě někde zombie spawner. Protože možná tady jako kostlivci nebo něco takového by tam taky mohlo být. Tyhle co dělám? To je samý ten kostlivec zombie. Větší ta spawner než normálně. Jako jich tam docela dost. Jakože se víc spawnujou než obvykle. Jo. Tak to tam asi budou. Asi určitě. Ty určitě. Tak. Lásko. No. Ty šlo. Tady to budu muset pak předělat, dát tam celý. Pokud možno udělám celý. Jak to tady provedem? Nemáme vrata. No to tata. Já tady ty budou fajn. Pomporom, pomporom. No, kam je dám? Ty krás. Taky dáme sem. Ču. Tak je. 22:28 já půjdu se koupat a ležet. Jo. Budu muset si ještě nabít. Jo, sluchátka. Malý, bezdrátový nabít. Sluchátka velký. Bezdrátový nabít. Je to nějaký čudný. Já to tady ještě zkusím nějak poupravit a pak se běž koupat. Jo, v pohodě. Já stejně ještě budu tak půl hodiny, hodinu. Jo. Nesedí. Hop. Tak, teďka to vypadá líp, že? Ale nemám žádný uhlí. Uhnilý. To má špatný. To má špatný taky tady není. Já bych se měl jít vychrnět. Nechceš jít chrnět teďka? Už nemám ty torče. Myslíš, že se mi chce? Dělí jsem v dole. To víš, že se ti chce, ale nevíš o tom právě. Na tom nejlepší. Ne, tam bylo železo. Bylo, už není. Já jsem dával vypalovat. Tam jsou dva kostlivci, ne! Jo, já už mám zase full inventář, to je peklo. Okej, oni se zabijí kostlivci dva. Aha.
Ty creeperové jako tady trošku vadí. A když mi rozbít dveře, ty šupáku jeden. Okay. A pojď na návštěvu. No. S tím provedu. Páni, jeden je hit. To je několik šípů nastřílený. Ale já mám místo. Já mám lapis. Lapis durit? Měl jsem už na 16, tak jej, oni mě došli. Železo, kujme, dokud je teplé. No jo. Přijde mě železný krumpáč. No to máš hloupý. Jako krum se vyměňovat. Já nechci jít ven, oni tam jsou potvoráci. Ty. No bude tady tím pádem budeš muset. No musím no. Hle, tady. To je zlato. Tohle si vyhodím, tohle, toto, jo, teď jo, chaos, to byla klasika. Tak. Já jsem říkal, že jdu dělat sklad. No, něco z takového zamumlal, no. A kde jsme? Dále jak sklad. Tak dobrý. Tak. A tady to není dobrý. Už železný první a už nic nemám. Tady jsem slepý? Trošku jo. Ale no tak. Au! Ani. Au! Snad ne. Ale ne. Hoši. Ale hoši. Takhle hoši. By to hoši, takhle ne. Jeden. Má hoši, takhle to nešlo. Jeden po druhým. Jeden na jedno. Jo, on mi nedá ani kroužkování brnění, šupák jeden. Jak jsi dělal to ohnivý brnění? Ohnivý? Nebo prostě je to kost... Kroužkový. Tíčkovaný malý. Hele, to na to musíš mít... No, nebo něco. Nějak... Ale teďka jako, já ti neřekl. Tyve... Něco. No, já vím, že něco na to musíš mít. No, něco na to bez musíš mít. Bez ničeho to nejde. Bez ničeho to jde. Akorát tak v hlavě. V realitě. Ježíš Maria, nechte mě. Ale v tupáci. Dostanete válku na, ode mě. Válku na vás, tyve, já chci sežrat železo. Jo, ti hubujou, že nesníš maso. No, to mě nezajímá. Jitka. A ti vyhubujou ještě víc. Počkej, ty to máš barevně rozlišený. Takže nějaké huhly by nebylo? Nebylo. Bylo. Kde? 4 staky a 13. Takže bych si udělal pár torčí, že jo? Tady to trošku osvítil, je tady tma. Hele, už tě nechce. Už je venku. Ta včela. Žlutou tady nemáš. Tak ji dám sem. Ne, tohle nechci. A strašně jak mě odparujou ty kostíci. To docela dotěrné. Do osoby. Ví. Máme champions. Tup. No kde je to? Ej. Tady 9 skill. Zastačit. To jo vlastně. Tak,
Parádní. Tak nezmokni. Já bych mohl vypálit z tohohle eventuálně, ale tady zase pec není. Mě to zase schrastil. Tak kdo je dveře? Oh, yeah. Haló? Tak. Udělám ten mostek jako. Tak. Dobre. Do prdele! Sorry vážení, ale to jinak nešlo. Teďka jsem to tady dodělal, tady je creeperovaná. Pojď, pojď. Svítá, už by bylo. Takže creeper. Ty mě nebouchnu creeper z baráku. Ne, u tebe ne. U tebe nebouchá nic. Vůbec. Ne, bouchá. Jenom tak trochu. Jenom tak trošku. Maličko. Maličko, jenom tak maličko. Ani ne, maličko, ani vůbec. Vůbec. Tak. Flap. Maličko. Tam teda celý, jo. Když už nechcou teda. No. Jo. Hop. Tak z rybárny rybárna už nebude. Tak co ty pavouku tam? Nazdar. Kempíš. Pojď. Co ty máš? Něco na půl. Jo. Toho neznám moc. Víš co budu muset udělat? No. To nevím. To budeš udělat muset. Udělat další truhle. Aha. Tam jsem sem. Jo. No já ji udělám hned. Tak. To dělo glásko. Tam spadnu. To je vůl. Ach jo. Tak takhle. Takhle. On to je vůl. Je to vůl. Tam nechám týt z vodu. Je to vůl. Ach jo. Nevypadá zas tak zle tenhle ten. Tát jedna. To vůl. Dáme tarásek. A dobrý. Tak, já jdem. Poděláš kostliv. To skoro. Jo, vyšlo. Ale šípky. Ty si strč. Ještě taky jíst. Ale tady další včela. Tady vzadu. Já myslím u tebe přímo doma. Ne. Ne. Takhle zaplácnu, tam mi to nevadí. No, hledám psa. Tak. No, už ho mám. Fajn. Tady. Hodně zdaru. Když jsem to nestačil doříct. Pse. Tak, nech zahrádka. Ty dveře kam já jsem je lupnu. A tady jsou. Mám je? Jo.
taková džuzna tady. No, to by šlo. Pec, můžu zrobit pec, ne, já to už zase nemám. Tak, tak se. A mě hvízdají uši. Ještě tu postel jsem zařídit. Ne? Ale takhle. Peče se to. Tak už to mám. Mhm. Za sklem. Všechno. Tak. Se vezmu prut a já jdu lovit. Jdeš lovit, nebo co jsi to říkal? Mám to já jdu lovit. Jdeš lovit. Tak loviš. Loviš, nevíš. Můžeš jít taky lovit. Co, králíky? Já tam létám. Ne. Ten zombík s... Víš čím. Vocasem. Tak. Barák přestavěný. Ach jo. Jo. Mám trojzubec. Tridentku. Prostě to zdravé. Tohle opravím, pokud možná. Ale tam je creepy, já. No, jich tady je u tebe docela dost. Se nestačíš ani otočit. A tady máme sten, vařič tu je. To je všecko? Mě by zajímalo, jestli se ve vesničení můžou jen tak jakoby spawnout, když je dobrá vesnice. Asi ne. To ne, si myslím. To je tady nějaký rozbitý. Tak to opravím. Mělo být okýnko. Co tam jim vrůmíš? Tady ještě, fajn. Já jsem měl, hele, ve své vesnici taky nakaženou a tam byly tři zdraví vesničani a teď už tam není nikdo. Což je škoda, že jo, tak si říkám, tak fajn, tak budu je moc rozmnožit. No, oni je nakazili, že tam zůstal jeden nebo dva baráky, které nebyly opravený. Zbavený to i toho nakaženého kamene a... Tím to šlo do kytek, hele! No a u nosu přímo. Uhlák. Paráda. Tam glitchuje. To je vysoko od toho. No a teďka zase potřebuju lopatu, je tohle normální? Já mám. Jo. A já ji mám v inventáři a jdu si vyrobit novou. Tichý kopání, znáte to?
Jo. 70. Třetí ryba. A jinak ti nepadají nějaký tady itemy? Zatím ne, viď? Bude dobrý tady. Ho, mám jednu rybu. Když jo. Jí sníš, tak tě to začne hitovat. Jo, to je ta žlutá, ne? To dostáváš pěkný tik. To fugu. Jo, přesně. Dostáváš docela dobrý XPčka z ryb. Jo, mi to nebude stačit. Mně se zdá, no. Že když jsi dál, tak rychleji přiletí ryba, nebo přijde. Je to možný, no, že není tak jako plachá, že už nemá, ne je plachá, ale že nemá strach tam připlavat, že. Asi tak by se to dalo. Už mám druhou. Jo. Už mám 23 level. Ale máš tam zombíka. Nevidím ho. Ale jdu odkopat tamhle ještě. Ještě ten rozkopat. Odhořel. Rozkopat, jo, tady byl. Nakažený bloky. Už mám 10 ryb. Dobrý. Ryba fuko. Rybáři, hele, postel. Ryba fugo a to je ta ryba. Ryba fungovala a to je ta ryba? Jo, ta žlutá. Víš jaká. Víš jaká, vím. Vím to. Vím to, právě to vím. Tak. Torč, šup tam s tím, 25. No právě, že to vím, no. Právě, že to vím, no. Mám druhou červenou rybu. Jo, jo. Tak. Já chci vyhlovit něco pěkného. Ne furt ty ryby. Zkus malomor... ty ryby. Zkus malomorskou panu, třeba se ti to podaří Minecraftu. Co ty na to? Asi možná. Není to špatný nápad. Za pokus to stojí. Oh, teďka mi to ujelo. No. A stejka. Já mám kožený boty. Asi budu muset udělat ten meč, ať to tady můžu rychleji se rozbít a opravit. Dobrý. Do vody. Jeli máne. No. Já si vezmu ochranu mýho psa. Jo. Sebou. To si vem. O tam psa. Je, už je tady zas. Ty vole. Tady je i konírna, ty máš konírnu, jo. To je ústý. Ale nedáš pokoj. A. No to je dost. Se bál. To všecko? No to jo. A není to všechno. Au, pavouku pitu. Okej. Masere, koukej. Koukám, no. Udělám. Klik. A on udělá. Mňam, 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 mňam. No jo, už ho hryže, okusuje mu nohu. To je pěkný. Ty máš kanibala. Ne, je tady, jo. Tady je. Statě.
A já si jdu udělat ten meč, tyjo, co se nedá takhle. Tu stůl není. Takže se pes bojí creepera. Pak? Jo. Aha. Tam já si dát postel. Já už nespat s tebou, ty mi šlapat pořád na gule. Pojď lehnout, ať se tady sejvnu, prosím. Já už jdu. Jsem někde sebral cukr, já nevím ani kde. Kdekoliv. Jdu spát. No. Ale tady je nějaká ženej vesničan. Tak ho nezabíjej, potřebuješ zlatý jablko. Musíš ho pak hitnout. Ježišmarja! Dělej! Už jdu. No, dobrý. Už zhebnul. Mhm. To a kolik jich tady je? To ti nepovím. To nevím. No ještě nějaký. Já budu muset na dřevo. Ej, hoši, odkaď se pere... Možná budu mít meč. Ne. Možná. Jo, mám, železný. Možná, možná. Jenom možná už ho mám, víš. To znamená, že jako myslit znamená něco vědět taky. Jo. To není moderní, dej to. Jak to, že ne? Je moderní. Poberec. Je moderní. Moderní. Tak máš třeba historický, že jo? Tak... Jo, ty sundáš ty pavoučiny, jsi moc hodnej. Aha, fik. Ježiš, já to plejsnu trošku. No. Takže prostě nemůže sežrat můj? No, když ho nebouchnu, tak ne. No. Já musím na oak. Tady je konírna nádherná, tyjo. To než. To musíš pak opravit. Tá, tady je strom. Tam s tím. Tak. Snad bude stačit. Hop. Okay. Mám to dát sem třeba místo toho. Tak. Dobrý. Ale tohle už ne. Ježíš, to jsou dňurky. No tyjo, tady já nechci zaučet jako. No, parádní. Ježíš, už vím, proč jsem dělal ten oak. Kvůli něčem. Kvůli těm domům, že jo. To je prej, nechci tam zaučet a já tam stejně jak sjedu. Tak jo. Ještě na ty kapuci, no. Kapuci. Střecha, kapuce. Jo, tam je, no. Jo, pořád budou hrhlat, hoši.
Ale no takhle ne. Takhle jo. Jo. Je, tamhle ještě jeden blok. To by nedělalo dobře. No, pojď ke mně, šupáku. Hopsem, hopsem, hopsem. Hopsem, hopsem. Hopsem, hop tam. Jo, tak by to taky možná šlo. Tak. Pěkný. Ale není sklo. Tu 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 tu. Růžová ovce. Co s ní budeš? Jo, to je, tak tu... A to jsi mi neparvil, to jsem jí tady teď našel. Tak jí za to, zavři někam. Růžovou barvu máme. Ale to je vzácná ovce, chápeš to? Poupravím. Opravím. To nebude stačit, vážení. Tak. Ale spice. Ta pice je picla. Pice je picla? No, slepice je picla. Jo, slepice, já jsem ti rozuměl, pice je picla. Lol. Počkej, pojď nahoru. Okay. Já můžu jít najít druhýho psa. No, až ho nebudeš hledat, on se ukáže. Tak. No právě. Právě. Já mám pro něj ještě malý kosti. Ježiš. Ježiš, tady to ještě je. Pro něj nic mít nebudu, tak přijde za mnou bez toho. Oh. Tak, kde já to bydlím? Tamhle. V baráku. No. Tam mám takový pěkný malý domeček. Tak ale už mám skoro dva staky toho nakaženého kamene. Dobře ty. No. Ty krumpáč. Stačí jeden. Tohle... Kupnu takhle. Budu potřebovat tady. Jo, už tady je. Pojď sem, pejsku. Au! Ty ve... A že mě si hraješ 6-9 kopí. Skeleton. Hned na poprvý. Jsem to... Jo, tamhle jsem byl. Perfektní, máme tři psy. Jo jo. Tohle, růžová. Je dobrý, když máš aha. Takhle. Vy máte toho třetího, jo, tady je. Malej skrček. Takhle, když najdeš růžovou ovečku. Já ji najdu. Tak. Když říkám, je dobrý, když ji takhle najdeš jako v přírodě. To bych chtěl i v realitě. Jo, to by mohlo být zajímavý. Ještě na ní nápis, co čumíš, vole, jsi nikdy neviděl růžovou ovci. Jo. Je infikovaný. Tam nevidím. Jo, tady jsou ještě dva, ty jo. Ale tady je včela. Tam byl ještě jeden. Au! Tak mě můžeš hitovat. Děláš. Hop. Tak.
Tak znovu natěžit, tebe seberu, i to se běhnu, trošku vygrifnem. Ne, nesmíš si ty psi brát do toho. Do čeho, do postele? Ne. Vy si je nikdy nevzal. Do toho, no, teď jak se to jmenuje. Do čeho? Do kejvky. Jo, oni by, jasný. A vy a jseš v loji. Ne, psi jsou v loji, ty ne. No, pak když si vezmeš všechny psi, tak i ty. No tak jak se to vezme? Jak se to vezme, z jaký strany? Já mám rád ten bílej kámen, ten diorit jako. Jo, mě se taky líbí. Já jsem dřív měl proti němu nějaký předsudky, ale pak když jsem s tím začal stavět, vypadá to hezky. Až tak dolů. Tady osvítím, kdybychom náhodou někdy. Co vy půjdete nahoru, vy kámoši. Taky žereš, jo? Jo. Yeah. Mám číp? Jeden. Nechceš? Nechceš, vědět. Co? Číp? Číp? Jo. Cená. Já jsem si ještě nevšiml, že jsou tady nahoře. Tady někde by měl být jeden infikovaný vevnitř. Tady. Já už nemám místo. Já jsem se tu zazděl. Se máš teda. Co máš čím chlubit? Jo, koupu se ve studni, takže to už nepi. Ne, dobrá. Sem, tady to dojedem. Tak, opraveno, aspoň ze spoda. Že mi zvon nespadne tam, kam nechci. Ježíš, tady jich je. Co? No kamarádu zelených. Já nemám kudy utíct. To musím obejít. A? Já si vezmu... John já si vezmu maso. No. Rozmnožím ještě jeho jednou. Nechám tady dva psy. A ty dva si vezmu. Jo. Ta chrupka zase, ne? Ať se jich zbavíme. Co? Jo. Počkej, ne, já chci teď právě je to zabíjet. No tak to můžeš potom. Já bych to rád dodělal ve dne. Jo, ten meč jsem si chtěl zrobit, jo. Ty dřevěný. No. Jíč. Chceš něco, už ani nevíš co. Mám je u sebe. Jsi? Jsi píš, ne? Jsem. 16. To já mám meč a nevím o něm. Hey, good. Jsem. OK. Já jsem se zaparkoval asi do špatného baráku. Dobrá. Já jsem jak stavitel teďka, Bořek stavitel, normálně baráku, všude se pohybuju. Kdyby to chtělo ty torčky, ty, nebo něco takový, tam zatím takto. A ještě jeden.
Hezké. Teď už je to takové docela útulné. Vejce, co kdyby. Ale mám dvě kosti, já tě tam donesu, jo. Teď to chce osvítit. Koň. Ahoj, taky tě zdravím, pse. Tak, dva louky. Jip, to co jste říkal. No jo, fakt máš fugu. Tohle nechci, sugar cane tu nemáš. Rotra. No jak s tím psem je to docela sranda, no. To tak vezme kolem. F. Ježiš, už jsou tady zas. Nechte mě bejt. Já na vás nejsem zvědavý. Pojď sem, ty pse. Já nechci, aby si chcípnul. No, tak. Jsou nějaký zombie, ale maso, samý maso. To už nevystřelí, žochu. Tak. OK. Psíci, tady je nějaký kamarád váš. No, běžte si o něj postarat. No, pizzo, koukej. Jak ho krásně hitujou. Já vím, já jsem koukal na dálku. Je tady ten obtížista. Ah! To bouchlo. No. Máš mrtvýho psa. Jo. Ne. Dva přežili. Tak? Jo. Tak to je dobře. Tady další creeper. No i tady je ještě víc, než si myslíme. To upravím jinak. Byli jste ho? Dobrá... Ne, nezabili, já jsem do něj nehytnul. Teď ho zabijete. To nevychází. Udělám. Nemám blok nějaký, nemám. Like. Tupnu trávu. Ten zaroste. Tady to udělám to sami. Já vám pomůžu, jo? Ve nezvy. No, máme prasknuli bubinky. Je, hele, jde další creeper nahoru. A jde po mně, kurňa. No, já potřebuji natěžit ještě diorit. Musím nějak vyhnout. Nechci, aby mě ten pes chcípnul. Dělám... Tady to. Tak, pejsci, pojďte. Do prčic! Kde se tady berou? No. Že jo, taky mě tady bouchnul creeper. Jo. Zrovna v nevhodnou dobu. Jo, když jsi přímo stavěl. Jo. Tak mi si jdem pro maso za to. Že jsem vám musel darovat, tak my si pro ní jdeme.
Ne, mini zombík, mini zombík. Vidí hajzlík, jo. Vidí hajzl. Na. Ne. Ne, a ne. Já mám tři srdíčka. Joj. To je zombie. Máš fajné. Jo, mám, zemřel. Pas. Ale co to dělám? Takhle. Takhle, semka. To spíš chtěl tady. To udělám takhle. A tady je creeper. A tam. Do prčic, Villager, běž si. No tak ne, no. Tak já ho musím zabít. Perfektní, když ti ty psy zabijou. No. Jasný, jo. To je perfektní, když creepera zabiješ na dvě, tři rány. No, nejlepší, kdyby to bylo na jednu, ale to by bylo moc jednoduchý. No, tak. Myslíš, Bůh ví kde. Mě neprší. Já to budu končit. Jasně. To je jenom došlehnu ty schody. To je na pavoučka. To si děláš srandu. Jsi taky jeli to ty pse, jeden. Poslední za mnou skočí ten pes. No, konečně. Tam dva. Ale, okay. Ale tak do prčic, co se tady... kroutíš. Tady je zombík. Jo, tak si ho tam nech. No já to říkám těm psům. Tak tady můžou být celý bloky. Če tam nedám. Zvláštní ta mapa, když si vezmeš, že ten diorit je všude různě rozsetej. Takový zvláštní to je, no. Tak. Čím pak, no přece rýží. Po rýži. Masere. To pak. A jak pak mám udělat další ten úr? Dám pod to oheň. No, tím je vykouříš nějak, co jsem slyšel. No. Ale musíš to udělat, než se setmí. Jako úplně. Když už spěj. No, ale musí jich být nějak hodně, aby se tam nevešly. No. Pojďte okay. Sem. Pak no. Je nějak... promnožíš, ale oni nepoletí, když je takhle. To je ten poslední. Proč se čekáš, kamaráde? Pojď sem.
já to, proč to dělám ruč, jo? Jo, už jdu, mami. Tak. Proč nechtějí jít za mnou? My za tebou nepůjdou, jsou to divoký včely. Ty psi, pojď sem. Jo, psi, tak to já nevím, proč za tebou nejdou. Je, tady je voda. No to je brajgl. To je brajgl. Kolik 4? Tak. A ještě bych potřeboval 2. Tak 1, ať mám. Kde pak jsem to... Ježíš, pojď sem. Tak, ty sedni a ty sedni. Tak, už mám 2, 4, 5 psů. Jo. A to se vyplatí. Ano, a nekup to, že jo? Nekup to, jak to říká babička, ano, nekup to. Já sem nechci tady. No nekup to. No nekup to. No prostě to nekup. No dobrý, hele, to už bylo zase moc jarní nebo zimní spíš. Tak. S tím. To uložím. Za chvilku to udělá klap. Mhm. Ježíš, krávo, vypadni. Pavel bude končit, dělej, krávo. Tak. No a stejně, jak to obejde a čumí na mě. To je potvora. Od zdola. Od zhora i od spoda. Já jdu lovit. Jojo. To mi tam hrabeš, já jdu lovit. Ježíš Maria. Aby ti neutekli včely. Já čekám na tebe, abych tu mohl. Já jenom doházím stěnu tady. Pohodě. Ne. Teď jsem to nestih. Teď jsem to stih. Jok. Kolik ty máš level? 9. 9. Co tu popu? To jde. To není zas tak zlý, ne? Já mám 26. Měl jsem 23, co říkal asi. Jo. No. To vypadá divně. Já mám v ruce šíp, můžu tomu říkat zaměřovač. Ne, jo, dobrý. Ne, jo, dobrý. Tak se rozhodni. Udělám 27 level a končím, jo? No jo, v poho. Takže to máš, tak... No, teď jsem jdu z toho dvou. Já už stejně tak nějak jako taky mám tady hotovo. V podstatě. Když budu v půlce pomalu. Jsem nechtěl. O, dostal jsem ten. Ten list jeden. Jo. Kelp? Jo. Ten, který jen tak nedostaneš. Jak to bude, kelp?
Hele, mám prut novej. A je na něm oprava jedna. A návnada tři. Mm-hmm. Já nevím, co to znamená anglicky. Víš, jak se to řekne anglicky, nevíš, jo? Počkej, já bych to dal dobře, ty jo. Jo. Ale už to zarostlo paráda. Šup, šup. Šup, šup, šup. Jsme to pěkně z toho. Boty další kožený. Zredukovali. Ale tady. Ne. A já proč se tam chtěl něco dát? No počkat, tak třeba obrátím ten schod. Hele, mám nějakou tu tyčku. Jojk. Sloupek. Jo. Tak se mi to podaří. Možná to... To je, na tajtom lovení dostaneš ledasco. Tak to je jasný. Kůže. Kdybys věděl, že dostaneš kůži. Kdybych věděl, že budu mít kůži. A budu mít přímo to štěstí, tak proč ne? Právě. Tak, zahrádka upravená. No. Máš na to chvilku. Nevadí, to stačí. Co jsem to dostal? Elixír. Elixír? Au! Pidi, pidi. Tak. No a to si vem, to je tvoje. Že to se z toho levli. Okej. Okay. Tady jsi měl někde ty kostě, tak ti tam přidám další. Jo, měl jsem je tam. Torče tady zmizla. Tak. No, chce to tady černou osvítit. No, chtělo by, no. Počkej, já vylezu k tobě nahoru, tam odsaď bude vlastně dobře vidět na ty baráčky. Je, yeah, ahoj Hafe. Teďka... No ty vole, tady máš přečoklováno. Ne, bude tam 5 psů maximálně. No když se pak prohodějí ty schody, spodní se nechají světlý, tamhle z toho ouku. Bacha, zombie jde. Kolo, kolo, jo. Já jsem chtěl dolovit, kamaráde. Ha? No nic, já jdu k sobě, jdu chvíli těžit. Počkej, já bych se mohl tady vysypat. Tak masere, já ti řeknu, co jsem dostal za to lovení. No. Počkej. Hele, vysypu se do tyhle bedny, jo, tak mi tady označ. Jo. To jsem všechno dostal. Lahovička s vodou. No. Kůže. Ryba fugu, dvakrát, slopek se nástražním drátkem, kožené boty skoro zničený, yep. Rybářský prut, lekminový list, sírový losos. Sírový, ne sírový. Jo, sírový losos. A... kožená bunda. Dík za to zlato. Ne, to je moje. Vypadám tady, to všechno je moje. No, to je, já mám tady bordel bedný. Je pěkný, jak vidím, co všechno píše. No. Masterovo bordel.